Tak je tady ta knížka, dámy a pánové. Jmenuje se Snílek a je úplně překrásná. Je tam takzvaný parciální lak, to si můžete moci všimnout, když si budete dotýkat. Ten je například i tady na těch brýlích. A ta kniha se, myslím si, opravdu velmi povedla. Mám z ní nesmírnou radost. Je v ní takovýto textík prvních 100 výtisků, je číslováno a podepsáno autorem. Takže když budete mít štěstí, tak se k vám dostane jeden z nich do čísla 100. Toto je skutečně můj chrup. A tady například je momentka z natáčení Marie Terezie. Toto je z pohoří Untersberg. Pohled do kraje. A pak tady třeba je... Toto je z natáčení. Toto je Klement Gottwald neboli Jiří Vyhorálek. My jsme točili seriál pro Českou televizi. A spousta dalších a dalších zajímavých všelijakých ilustrací, artefaktů. Toto je pán z New Yorku. Filifil se jmenuje. S Václavem Koptou při natáčení Jižních vln. Myslím si, že ta knížka, mám z ní velkou radost, protože je taková pečlivě vymazlená, bych to nazval. Toto bylo na průčelí kina. Teď nevím, kde v Praze, ale už tam ta socha není z nějakého důvodu, nechápu proč. Takže moc se těším, až ji budete držet v ruce, tu knihu, protože já z ní mám skutečně nesmírnou radost.